Doktor Filipič. Feed. Britney Spears. Toxic. Miluješ mě? Miluješ mě? Tak proč ti to nevěřím? Proč tolik pochybuju? Proč mi posíláš tolik nejistoty? Proč neděláš přesně to, co chci, abys dělala? Proč neděláš víc? Proč nemakáš víc? Proč mi cinká v levém uchu? Miluješ mě? A milovala bys mě, i kdybys mě načapala se svojí mámou? Jak můžeš tvrdit, že mě miluješ, když nevíš, jak bys zareagovala, kdybys mě načapala se svojí mámou? Tomuhle ty říkáš láska, chceš mě rozesmát? Vypadám, jako že se chci smát. Nejsi náhodou nemocná? Nejsi náhodou rozbitá? Nejsi náhodou porouchaná? A pozdravuje mě tvoje máma. Proč brečíš? Proč sakra brečíš? Jak můžeš tvrdit, že mě miluješ, když nevíš, že nesnáším, když vedle mě někdo brečí? Chceš, abych ti dal důvod brečet? Jo, aha. Ty chceš, abych ti odpustil. A co uděláš, abych ti odpustil? Uděláš maximum, opravdu? A co přesně uděláš? Koupíš mi PlayStationa? A koupíš mi k němu Tekena? A který díl Tekena mám nejradši? Jak můžeš tvrdit, že mě miluješ, když nevíš, který díl Tekena mám nejradši? Vidíš, jak jsem kvůli tobě smutnej? To ti ani trošičku nevadí, že jsem kvůli tobě takhle smutnej? Co uděláš, abych smutnej nebyl? Upečeš? Jo? A co upečeš? Punčák nebo špičku? Punčák nebo špičku! Ha! Jak můžeš tvrdit, že mě miluješ, když nevíš, že mám mnohem radši punčák než špičku? Takže ty jsi nepoznala, že jsem posledně jedl špičku jenom proto, abych poznal, jestli poznáš, že mi špička vůbec nechutná? To myslíš vážně? Víš ty vůbec, co je to láska, ty vole, kdo tě tohle učil, tvoje máma? To myslíš vážně? To se za sebe ani trošku nestydíš? To nevidíš, jak jsem kvůli tobě smutnej? Já takovej hodnej člověk, má takhle empatikovaný člověk jako já, něco takovýho zapotřebí. Jak můžeš být takhle sobecká? Myslíš si, že za takhle sobeckýma lidma chodí Ježíšek? Myslíš si, že na Vánoce dostaneš nějaký dárky? Víš ty vůbec, co je to láska? To ti mám pořád všechno vysvětlovat. Co pak nechápeš, že tohle všechno dělám jenom kvůli tobě?